Erich Maria Remarque, Nepřítel. Přeložila Ivana Vízdalová, čte Teodor Dlugoš. Když jsem se zeptal poručíka Ludvíka Brejera, kamaráda ze školy, jaký válečný zážitek mu nejživěji utkvěl v paměti, čekal jsem, že uslyším o Verdunu, o Somě nebo o Flandrech, neboť byl na všech třech frontách v těch nejhorších měsících. Ale on mi místo toho začal vyprávět. Ne nejživější, ale nejtrvalejší můj dojem začal v jedné malé francouzské vesnici, kde jsme měli klidné ležení daleko za frontovými liniemi. Předtím jsme byli v úseku pod zvlášť silnou dělostřeleckou palbou a teď nás stáhli víc dozadu, než bylo jindy obvyklé, protože jsme utrpěli těžké ztráty a museli zase nazbírat síly. Byl nádherný srpnový týden. Překrásné, milostivé léto, a stoupalo nám do hlavy stejně jako těžké zlaté víno, které jsme kdysi našli v jednom sklepě v Šampáň. Byli jsme odvšiveni, někteří z nás dokonce získali čisté prádlo. Druzí si vyvařovali košile nad malými ohýnky. Všude vládla atmosféra čistoty, jejíž kouzlo pochopí jen voják pod škraloupem špíny. Vlídná jako sobotní večer za oněch vzdálených mírových dnů, kdy jsme se jako děti koupali ve velké vaně a maminka vytáhla ze skříně čisté prádlo vonící škrobem, nedělí a koláči. Víš, že to není žádná pohádka, když říkám, že pocit srpnového odpoledne chýlícího se ke svému sklonku mi sladce a silně prolnul celým tělem. Na vojně má člověk k přírodě úplně jiný vztah než ostatní lidé. Všech tisícero zákazů, zábrany a nátlaky odpadnou před tvrdou, strašnou existencí se smrtí v patách. V minutách a hodinách přerušení bojů, ve dnech klidu, se myšlenka na život. Pouhá skutečnost, že ještě jsi, že jsi přežil, vystupňuje v čirou radost, že můžeš vidět, dýchat a volně se pohybovat. Pole ve večerním slunci. Modré stíny lesa, šumění topolu. Průzračný proud tekoucí vody. To byly nepopsatelné radosti. Ale hluboko uvnitř, jako bič, jako osten tkvěla ostrá bolest vědomí, že to všechno bude za pár hodin, za pár dní pryč. Že to zase musíš zaměnit za vyprahlou krajinu smrti. A tento pocit, tak podivu hodně smíchaný ze štěstí, bolesti, melancholie, smutku, touhy a beznaděje, byl obvyklou zkušeností vojáka v klidu. Po večeři jsem šel s několika kamarády kousek za vesnici. Moc jsme nemluvili. Poprvé po týdnech jsme byli docela spokojeni a hřáli se v šikmých paprscích slunce, které nám svítily přímo do obličeje. Tak jsme nakonec došli k malé smutné továrničce uprostřed rozlehlého oploceného pozemku, kolem kterého byly rozestaveny hlídky. Dvůr byl plný zajatců čekajících na transport do Německa. Stráže nás bez problémů pustili dovnitř a my se mohli porozhlédnout. Bylo tu umístěno pár set Francouzů. Posedávali nebo polehávali kolem, kouřili, povídali si a podřimovali. To mi otevřelo oči. Do té doby jsem měl z mužů, kteří drželi nepřátelské zákopy, jen kratičké, letmé dojmy. Jednotlivě vnímané a schematické. Snad helma, která se na okamžik objevila nad okrajem pažení. Jedna paže, která něco hodila a zase zmizela. Kousek šedomodré látky. Postava, která vyskočila. Skoro abstraktní věci, které číhaly za palbou z pušek, za ručními granáty a ostnatým drátem. Tady jsem poprvé viděl vězně. A bylo jich hodně. Seděli, leželi, kouřili. Francouzi beze zbraní. Dostal jsem šok. Hned potom se mi chtělo zasmát se sám sobě. Šokovalo mě, že to jsou lidé jako my.
Ale celé to bylo, výbuch, tak podivné, že jsem o tom ještě nikdy nepřemýšlel. Francouzi? To byli nepřátelé, kteří se museli zabíjet, protože chtěli zničit Německo. Ale toho srpnového večera se přede mnou odhalilo tajemství magie zbraní. Zbraně lidi promění. A tihle nevinní kamarádi, ti tovární dělníci, pomocní dělníci, obchodníci, chlapci ze škol, kteří tady kolem tak tiše a rezignovaně seděli, by se v okamžiku, kdyby měli zbraně, znovu stali nepřáteli. Původně to nepřátelé nebyli. Stali se jimi, až když dostali zbraně. Zamyslel jsem se nad tím, přestože jsem věděl, že moje logika možná není úplně správná. Ale došlo mi, že právě zbraně nám vnutily válku. Na světě bylo tolik zbraní, že nakonec získali převahu nad lidmi a proměnili je v nepřátele. A pak, mnohem později ve Flandrech, jsem pozoroval totéž. Zatímco zuřila bitva zbraní, lidé nebyli prakticky k ničemu. Zbraně se proti sobě vrhaly se šílenou zuřivostí. Člověk musel mít pocit, že i potom, až bude všechno mezi zbraněmi mrtvé, zbraně budou sami pokračovat až do absolutního zničení světa. Ale tady ve dvoře továrny jsem viděl jen lidi, jako jsme my. A poprvé jsem pochopil, že jsem bojoval proti lidem. Proti lidem, kteří byli stejně jako my očarovaní silnými slovy a zbraněmi. Proti lidem, kteří měli ženy a děti, rodiče a práci a kteří se snad, jestli jsem já prohlédl kvůli nim, teď také proberou. Také se rozhlednou a budou se muset zeptat. Bratři, co to tady děláme? Co to má znamenat? O pár týdnů později jsme zase byli v klidnějším úseku. Francouzská linie se dost přiblížila k naší, ale pozice byly dobře zajištěné a kromě toho bych řekl, že se nic nedělo. Každé ráno, přesně v 7, si dělostřelectvo vyměnilo na pozdrav pár střel. V poledne pak ještě malé pozdravení a k večeru obvyklé požehnání. Slunili jsme se před podzemními kryty a dokonce jsme si odvažovali si večer před spaním zout holínky. Jednoho dne se náhle na druhé straně země nikoho objevila nad pažením tabule s nápisem Attention. Dovedeš si představit, jak udiveně jsme se po sobě podívali? Pak jsme dospěli k závěru, že nás jen chtějí varovat, že nastane zvláště silná dělostřelecká palba mimo obvyklý program. Byli jsme tedy v pohotovosti, abychom při zvuku prvního výstřelu zmizeli v zákopech. Ale všude bylo ticho. Tabule zmizela. Za několik vteřin se objevil Reach a na jeho lopatce jsme rozeznali velkou krabičku cigaret. Jeden kamarád, který měl trochu ponětí o francouzštině, napsal krémem na boty dozadu na pouzdro s mapami slovo kompri. Zvedli jsme pouzdro vzhůru. Ti na druhé straně kývali krabičkou cigaret sem a tam. A my zase kývali naším pouzdrem. Pak se objevil útržek bílé látky. Rychle jsme nad svobodníkovi Billerovi, který se právě odvšivoval, sebrali z kolen bílou košili a mávali jí. Po chvíli se bílá látka na druhé straně zvedla a objevila se helma. Mávali jsme košili ještě horlivěji, až z ní museli padat vši. Zvedla se ruka a držela balíček. A pak pomalu prolézal ostnatým drátem muž. Plazil se k nám na rukou a kolenou. Přitom čas od času zamával kapesníkem a vzrušeně se usmíval. Asi v polovině země nikoho se zastavil a položil balíček na zem. Několikrát na něj ukázal, zasmál se, pokýval hlavou a lezl zpátky. To nás neobvykle rozrušilo. Spolu s téměř klukovským pocitem, že děláme něco zakázaného, že někomu vytřeme zrak a s prostě čirou touhou dostat se na ty dobré věci, které tam před námi ležely, získával závan svobody, nezávislosti a triumfu vrch nad celým mechanismem smrti. Stejný pocit jsem měl, když jsem stál uprostřed vězňů. Jako kdyby do pouhého obrazu nepřítele vítězně prorazilo něco lidského a já chtěl svým dílem k tomu triumfu přispět. Rychle jsme shledali dohromady pár dárků, opravdu ubohých věcí, protože my jsme měli daleko méně k darování než kamarádi naproti.
Pak jsme opět signalizovali košilí a okamžitě jsme dostali odpověď. Pomalu jsem se zvedal. Hlavu a ramena jsem měl nekrytá. Můžu ti říct, že to byla zatraceně těžká minutka. Jen tak tam nechráněně stát ve volném prostoru nad pažením. Pak jsem lezl přímo dopředu. A teď se mé myšlenky úplně změnily. Jakoby najednou zařadili zpátečku. Ta zvláštní situace se mě zmocnila. Cítil jsem, jak ve mně stoupá velká překypující radost. Šťastně a se smíchem jsem hbitě lezl po čtyřech a prožíval jsem nádherný okamžik míru. Osobního, soukromého míru. Míru na celém světě mě kvůli. Položil jsem věci, zvedl ty druhé a lezl zpátky. A v tom okamžiku se mír zhroutil. Cítil jsem zase, jak mi stovky pušek míří dozad. Zaplavil mě hrozný strach a pot mě tekl v potůčkách. Ale dorazil jsem k zákopu a nezraněn a bez dechu jsem tam zalehl. Druhý den jsem si už na celou věc trochu zvykl. A časem jsme to zjednodušili, takže jsme už nevycházeli jeden po druhém, ale vylézali jsme ze svých zákopů současně. Jak dva psi puštění z vodítka jsme lezli proti sobě a vyměňovali si dárky. Když jsme si poprvé viděli do tváře, jen jsme se na sebe rozpačitě usmáli. Ten kamarád byl mladší než já, bylo mu asi 20. Na tváři mu bylo znát, že se mu tahle legrace líbí. Bonjour, kamarád, řekl, ale já byl tak překvapen, že jsem třikrát opakoval. Bonjour, bonjour. Kýval jsem hlavou a pak jsem se rychle obrátil. Měli jsme pro setkání určen jistý čas a dřívější dorozumívání pomocí signálu odpadlo, protože obě strany dodržovaly nepsanou mírovou smlouvu. A o hodinu později jsme pak po sobě pálili jako předtím. Jednou mi ten kamarád z druhé strany váhavě podal ruku a rukama jsme si potřásli. To už bylo divné. V té době se podobné příhody děly i na jiných úsecích fronty. Vrchní velitelství se to dozvědělo a byl vydán rozkaz, že něco podobného se absolutně zakazuje. V některých případech tak prý byl dokonce narušen denní rituál nepřátelství. Ale nám to nevadilo. Jednoho dne se na frontě objevil major a měl k nám proslov. Byl velmi horlivý a energický a řekl, že má v úmyslu zůstat na frontě do večera. Na neštěstí se usadil nedaleko místa, kde jsme vycházeli a vyžádal si pušku. Byl to velmi mladý major a lečnil po činech. Nevěděli jsme, co máme dělat. Neměli jsme žádnou možnost dát kamarádům naproti nějaké znamení. Kromě toho jsme věřili, že bychom mohli být na místě zastřeleni za to, že kšeftujeme s nepřítelem. Minutová ručička na mých hodinkách se pomalu sunula kupředu. Nic se nedělo a skoro to vypadalo, že všechno šťastně skončí. Major nepochybně věděl jen o obecném zbratřování, k němuž docházelo podél frontové linie. Ale o tom, co jsme tady podnikali my, nic určitého. Byla to prostě smůla, která ho teď zavedla právě sem a svěřila mu tento úkol. Přemýšlel jsem, jestli mu nemám říct, za 5 minut někdo naproti vyjde, nesmíme střílet, důvěřujte nám. Ale neodvážil jsem se. Co by to také bylo platné? Kdybych to udělal, možná by tím spíš zůstal a čekal, zatímco teď ještě pořád zbývala naděje, že odejde. Kromě toho mi Biller zašeptal, že zalezl za jedno pažení a mával puškou znamení jízdenka, jako se signalizuje chybný výstřel na střelnici. A oni mávali zpátky. Pochopili, že nesmějí přijít. Naštěstí byl pošmourný den. Poprchávalo a brzy se setmělo. Bylo už 15 minut po našem domluveném čase. Pomalu jsme zase byli schopni dýchat. Pak se ale můj zrak zastavil. Jazyk mi ležel v puse jako onuce. Chtěl jsem křičet, ale nemohl jsem. Stuhlý zděšením jsem se díval přes zemi nikoho a viděl, jak se pomalu objevuje ruka a pak tělo. Biller se hnal kolem pažení a zoufale se pokoušel dávat znamení. Ale bylo už pozdě. Major vypálil. Ozval se slabý výkřik a tělo kleslo zpátky.
Na okamžik zavládlo podivné ticho. Pak jsem uslyšel řev a spustila se strašná palba. Střílejte, přicházejí, křičel major. Pak jsme i my zahájili palbu. Nabíjeli jsme a stříleli jako šílenci. Nabíjeli a stříleli, jen abychom měli ten hrozný okamžik za sebou. Celá fronta se dala do pohybu. Začala pálit i děla a tak to pokračovalo celou noc. Do rána jsme ztratili 12 mužů. Mezi nimi i majora a Billera. Od té doby nepřátelství řádně pokračovalo. Už se nevyměňovaly cigarety a ztráty rostly. Od té doby se mi přihodila spousta věcí. Viděl jsem umírat mnoho mužů. Sám jsem nejednoho zabil. Stvrdl jsem a ztratil cit. Léta plynula. Po celou tu dobu jsem se neodvážil myslet na ten slabý výkřik v dešti.